1, 2, 3, 4, 5, 6. Password. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 jedniček. QWERTY. Sunshine. Co mají tahle hesla společného? Objevují se v top 10 nejpoužívanějších hesel na internetu. Výzkumy ukazují, že přibližně 10% všech uživatelů internetu používá heslo, která jsou v seznamu 20 nejčastějších. Pokud chcete odhalit něčí heslo, není nic snažšího, než využít takzvanou slovníkovou metodu. To znamená, že přihlašovací jméno znáte, například z e-mailové adresy, a zkoušíte, jestli náhodou ten daný uživatel nespadá do skupiny o něch 10% bezpečností téměř nepolíbených uživatelů. Pokud máte štěstí a on smůlu, máte jeho data a můžete si s nimi dělat, co chcete. S volbou hesel je obecně potíž. Buď jsou hesla příliš banální a potom je můžete odhalit slovníkovou metodou nebo něčím jiným, a nebo jsou natolik složitá, že si je uživatelé špatně pamatují. A pak si je píšou na lístečky a vkládají do obalů od mobilních telefonů, lepí na monitory nebo dávají na nástěnky. A takové heslo je také k ničemu. Dříve bylo velmi populární vytvářet hesla pomocí různých paměťových technik. Například pomocí metody básničky nebo písničky. Nevím, jakou oblíbenou písničku máte vy, ale já mám rád třeba od Karla Kryla Král a Klaun. To znamená, že mé heslo bude začínat velkým K za král, velkým K za klaun. A budou následovat písmena, která budou odpovídat začátku této písně. To znamená král do boje táh, do veliké dálky. A z každého slova vytáhnu první písmeno a vložím ho do svého hesla. A protože dobré heslo má obsahovat velká písmena a malá písmena a ideálně nějaká čísla, vložím číslo 1994, rok, kdy zemřel Karel Kryl. A mám vygenerované 13-místné heslo, které se velmi špatně hádá. V dnešní době potřebujeme všeho všudy dvě velmi silná hesla. Jedno na přihlášení do počítače a druhé na přihlášení do internetového prohlížeče nebo do vaší heslové klíčenky. Klíčenka slouží k tomu, že vám na jednom místě generuje a ukládá hesla, která používáte u různých služeb. To znamená, že pro každý e-shop, pro každou webovou stránku máte speciální sadu přihlašovacího jména a vygenerovaného hesla. Klíčenky generují velmi silná hesla a vy jste chráněni proti tomu, když se náhodou stane a některý obskurní e-shop nebo podobná služba o vaše přihlašovací údaje přijde. Má je špatně zabezpečené a oni se objeví někde na internetu. Pak stačí vyměnit jedno jediné heslo a všechna vaše data jsou v bezpečí. Pokud byste ale používali jedno univerzální heslo všude, bude mít útočník velmi snadnou práci, protože prostřednictvím kombinace vašeho jména a hesla se může přihlásit do libovolné služby a vydírat vás. Google Chrome jako nejpoužívanější webový prohlížeč má ještě jednu zajímavou funkci. Když se pokusíte použít heslo, které bylo už prozrazeno, tak vás na to upozorní. Řekne vám pozor, pozor, změňte si heslo. A není nic snažšího, než tuhle změnu provést. Za ochranu dat a bezpečnost to jistě stojí. Protože bezpečnost nakonec rozhoduje o tom, jestli na internetu budeme moci používat služby, a nebo budeme okradeni.